Toto video vám přináší patroni na Patreonu, kteří podporují nezávislost produkce a provoz tohoto kanálu. Vážení diváci a přátelé, máme tu další top 10 ze světa Stargate, tentokrát zaměřený na nejhorší nepřátele, kterým SG1 čelila. Po skoknutí videa mi dolů napište, který nepřítel byl podle vás nejhorší a nemusí to být nutně z tohoto seznamu. Jinak na konci videa vám řeknu jednu dobrou zprávu, co se týče série Stargate. Každopádně pokud se vám toto video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr a zvonek, čímž podpoříte růst tohoto kanálu, anebo skrz Patreon a podpořit tak nezávislou produkci a provoz tohoto kanálu, což povede ke zlepšení techniky pro tvorbu těchto videí a streamů. Jinak vpravo nahoře budete mít kartu odkazující na playlist Top 10, Stargate loreu a dalších videí. A nezapomeňte se mrknout na připnutý komentář dole pod videem. Apophis je původní padouch hvězdné brány SG1. Moc získal po Raově smrti, ten zemřel ve filmu Hvězdná brána, a následně se objevuje hned v první epizodě. Poté, co se jeho tehdejší první muž Teal'c obrátí proti němu, aby se spojil s O'Neillem, začne shromažďovat síly proti Zemi. Jeho osobnost vládce soustavy vychází z egyptského boha Apepa, který stělesňuje chaos. To se odráží v jeho činech, když se snaží ovládnout co nejvíce planet. Apophis je jedním z nejdéle žijících vládců soustavy. Celkově se objevil v 21 epizodách. Většina z nich je v prvních 5 řadách, ale také se vrací v alternativních realitách v pozdějších řadách. Replikátoři jsou invazní mechanická forma života, která spotřebuje technologii, aby se mohla duplikovat. Jsou nepřátelští vůči všem ostatním rasám, ale představují zvláštní hrozbu pro Asgardy, tedy spojence SG1. Pozdější série ukazují, že jsou ovládáni replikátorem s lidským vzhledem známým jako Reese. Vidí je jako své hračky a zdá se, že nedokáže pochopit, že jsou destruktivní. Jsou odolné vůči energetickým zbraním, ale mohou být zničeny projektilovými zbraněmi, jako jsou zbraně SG1. Poté, co O'Neill získal znalosti antiků, dokázal vyrobit antickou zbraň, která narušila soudržnost mezi bloky replikátorů a nakonec byli poraženi. Anubis je napůl povznesený gólecký vládce soustavy, založený na egyptském bohu posmrtného života se stejným jménem. Po Apophisově smrti se dostává k moci a stává se hrozivým nepřítelem. Poté, co vede obrovský útok na Zemi, je Anubis téměř poražen. Přežije útok jako energie, ale musí se obnovit. V pozdějších sériích začíná znovu budovat svou moc a budovat svou armádu. Jeho hlavním plánem je zničit veškerý život v galaxii, než ji znovu osídlí podle svých představ. Nakonec ho porazí Omadesala, která ho uvězní ve věčné bitvě. Pátý je replikátor lidské podoby, který se objeví v 6. sérii. Chybí mu problém s programováním, který měla Reese, původní lidská forma, na které byl založen. Díky tomu působí lidštěji a nebezpečněji. SG1 ho zpočátku nechá v časovém dilatačním poli, ze kterého později unikne. Nakonec dosáhne svého konce, když je poražen replikátorskou verzí Samanthy Carterové, kterou vytvořil, aby s ním vládla. Patrick Curry, který hraje pátého, věří, že je spíš nepochopený než padouch. Baal je nejdéle působící padouch v historii Hvězdné brány. Po Anubisově porážce získá značnou moc a začíná válku proti ostatním vládcům soustavy. Stichne a pak se znovu objeví několikrát během seriálu. Poté, co ho Anubisův návrat donutí ustoupit, spolupracuje s SG1, aby Anubise porazili. Poté se uchýlí na Zemi, kde shromáždí své klony, aby se pokusil sesadit Oráje. Je ochoten udělat cokoliv, jen aby získal moc nad ostatními. Poslední Baalův klon byl eliminován až ve filmu Stargate Continuum.
Adria je dcerou Valy Maldoran. Vala byla oplodněná Oráji proti její vůli, což vede k tomu, že porodí Adrii, geneticky vyspělého člověka naplněného znalostmi Orájů, známého jako Orisai. Je vůdkyní Orájů, povznesených bytostí, které využívají své znalosti k tomu, aby se pokusili přinutit ostatní rasy, aby je uctívali. Byli původně antici, ale vydali se na temnější cestu a nutili ostatní poslouchat jejich přání a rozkazy. Adria dohlíží na převory, kteří se snaží šířit poselství Orájů. Když poprvé slyšíme o Nirti, zjistíme, že vyhladila celou populaci planety Hanka. Jediný, kdo přežil, je Cassandra, malá dívka, která byla upravena tak, aby byla živoucí bombou, zanechána jako past pro SG-1. Cassandra naštěstí utrpení přežije. Nirti se zaměřuje na vytvoření pokročilého lidského hostitele pro sebe. Po útěku založí novou základnu, kde použije antické zařízení na úpravu DNA na místní populaci. To se nakonec stane jejím pádem, když se lidé, na kterých experimentovala, obrátí proti ní. Převrové jsou přítomností Orájů napříč planetami. Tito lidé byli uměle vyvinuti Oráji, aby se částečně povznesli, což jim dává božské schopnosti. Orájové pak přikázali převorům, aby se rozmístili po planetách a shromáždili následovníky. Převrové získávají následovníky za každou cenu. Sesílají mory a další katastrofy na lidi, kteří nebudou následovat Oráje. Jsou to v podstatě vůdci obřího kultu, manipulující s kýmkoliv, kdo jim stojí v cestě, aby Orájům přinesli sílu. Luciánská aliance je skupina pašeráků a žoldáků, kteří získali golodskou technologii a snaží se ji využít k získání moci. Když začali vládci soustavy padat rukou SG-1, Luciánská aliance se pokusila vstoupit do mocenského vákua, vytvořeného jejich nepřítomností. SG-1 se objeví na jejich radaru poté, co je Vala zradí a zařadí ji a Daniela na seznam hledaných osob. Zůstávají jako hrozba na pozadí během pozdějších sérií, než se znovu objeví ve Stargate univerzu. NID dokazuje, že největší hrozby nepochází vždy z jiných planet. Jsou organizací ze Země s nejednoznačnou morálkou a lojalitou. Pomocí druhé hvězdné brány, objevené v Antarktidě, se pustili do pokusu získat mimozemské technologie pro hanebné účely. Mayborn, jeden z prominentních postav organizace, se dokonce pokusí odstranit Tielka, aby ho mohl studovat. Daří se jim rozrušit míru milovné mimozemské rasy, včetně téměř vyhlazení Madroňanů. Také se jim dařilo přitahovat velké množství nechtěné pozornosti, než byli nakonec zavřeni. Tak to by bylo, co se týče oné dobré zprávy, tak příští týden se můžete těšit na 2 lore videa ze světa Stargate. Jedno zaměřené na postavu a druhé na určitý národ. Každopádně díky všem, co se na video podívali až do konce. Pokud se líbilo, hoďte like, odběr zvonek sdílení, pokud ne, tak dejte dislike, však to znáte. Nic z vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. A teď už zeď slávy patronů, kteří podporují provoz a nezávislost této produkce. Dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Mějte se a někdy příště.